Čau, já jsem Bad Behavior a dneska budeme pokračovat v téhletý sérii jak na mixing. Já jsem si dal teďka trošku odmlku, nějakým způsobem jsem to zapastil, prostě nepovedlo se. Omlouvám se všem, kteří čekají na video strašně dlouho. Nicméně jsme zpátky a jdeme pokračovat tady v tom našem krásným... Tady v tom našem krásným loopu. Takže... Minule jsme u toho udělali dost změn, já si myslím, že jsem avizoval v tom minulém videu, že se budeme bavit o saturaci dneska, v tom dalším nadcházejícím videu. Nicméně, já bych dneska víc než na saturaci, možná se spíš podíval na trošku jiné věci a saturaci bych nechal asi až úplně nakonec. S tou saturací je to ještě takový ošemetný dost, ale k tomu se dostaneme. Dneska bych se chtěl podívat na to, jak teda vytvořit nějakou, řekněme, hloubku toho mixu pomocí reverbu a delaye. Reverb a delay je vlastně dost si podobný efekt. Každý asi víme, jak to zní. Reverb je prostě ten dozvuk dlouhej a delay je opakovačka, odrážečka, když se vám odráží zvuk, zavoláte ej a zvoláte se vám ej, ej, ej. No a reverb je v podstatě delay, akorát tyhle ty opakování jsou tak blízko u sebe, že to vlastně vytvoří jak kdyby dlouhý dozvuk. Já bych se dneska podíval na obojí naraz, protože proč ne? Tím, že jsou to právě dost příbuzný efekty, tak si myslím, že bychom si je mohli vzít jedním vrzem, jednou vodou na čisto. Takže reverb a delay, už jsem řekl, v podstatě pomůžou nám vytvořit nějakou hloubku v tom mixu. A je důležitý stejně jako u ostatních elementů přemýšlet nad tím, jestli je to potřeba, jestli je toho dostatek, jestli je toho málo. A tak dále. První, kam určitě se to jakoby určitě nabízí, jsou samozřejmě vokály. Vokál, když vám přijde takový jako moc suchej, moc wet, takový až moc prostě bez jakýkoliv charakteru, nebo je takový prostě jako, že tam je, ale je moc prostě suchý, je moc dry ten zvuk a nějakým způsobem potřebujeme ho trošičku jako rozprostřít, jako rozmazat do toho mixu, aby byl ten hlas jakoby centralizovaný, aby jsme ho furt slyšeli jako ze prostřed, to hlavní, ale zároveň by byl všude kolem nás a tak nějak zkrátka a dobře nebyl až tak moc jako jednoduchý a přímočarej, aby byl prostě příjemný a zajímavý pro ty naše uši. Takže to, co se nabízí na vokál, je samozřejmě třeba reverb. Jenomže přitom, když vlastně přidáváme reverb na věci, tak děláme dvě věci. Jednak ten zvuk samozřejmě trošičku jako rozmažem, uděláme mu nějakou hloubku. Na druhou stranu, tím jak ho právě rozmažem a uděláme mu nějakou hloubku, tak trošičku ztrácíme ten původní střed. Jo. Já to dělám tak, že tady mám vlastně dry úplně vypnutý. Jo. Spousta z vás to má nějak takhle zhruba nastavený, bych řekl. Takhle nějak je ten původní preset. Tak. Já jsem si ten svůj vlastně základní defaultní preset upravil, protože v tuhle chvíli děláte vlastně mix toho reverbu přímo v tom pluginu. A to znamená, že tady máte ten suchý signál, ten původní, tady máte ten nareverbovaný, nebo pozadě ten čistý reverb, který je vlastně. A ER jsou early reflections, to znamená vlastně, jak moc chcete, aby byl slyšet ten první část toho reverbu, ta první část, kdy vlastně ten reverb začne hrát. Jo, pokud ty early reflections budou nízko, budou potichý, tak to ten reverb tvarujeme tak, jako že ta místnost je velká a ten reverb začne od začátku být mnohem potichu víc, než když to dáme nahoru. Když dáme ER úplně nahoru, tak to znamená, že ten reverb vlastně začne víc nahlas,
A tím pádem nám to dává trošičku takový smysl toho, jakože ta místnost, kterou tím modelujeme, vlastně menší a ten reverb začne mnohem dřív a mnohem blíž k nám. Tady ty všechny triky na to, jak vlastně reverb funguje, určitě si taky doporučuji najít nějaký materiál, jak vlastně se tady s tím pracuje. Nicméně reverbem v podstatě modelujeme nějakou místnost. Protože kamkoliv přijdete, ať už k někomu domů, nebo přijdete do nějakého jakýhokoliv prostoru a třeba tam tlesknete, tak slyšíte nějaký dozvuk. Já tady dozvuk mám samozřejmě. Tohle to je reverb. Tohle ten dozvuk je vlastně reverb, protože ten zvuk, když já tlesknu, tak ještě chvíli doznívá. A podle toho, v jaký se nacházíte místnosti, takový ten reverb potom ve skutečnosti je. Buď to je dlouhý, velký nebo je krátký. Pokud máte třeba někde nějaký dvě stěny blízko u sebe, tak vám může vzniknout takový až jako spíš delay, ale takový jako pérkový, že to zní jako spring, jako pérko, prostě oj, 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 to je jedno, to bych teď asi, tady to asi neukážu, tady to nepůjde. Nicméně ten reverb se liší od místnosti a v podstatě my se snažíme vytvořit nějaký prostor tím reverbem. Takže se chceme zamyslet na to, jak chceme, aby ten reverb na tom vokálu zněl. Chceme, aby byl velký, široký nebo úzký, malý a jenom jako že jsme někde v nějaký malý nahrávací studiový místnosti a slyšíme jenom takový ten přirozený dozvuk prostě malýho prostoru. Jo, to je takový jako na zamyšlení se, nicméně zpátky k původní myšlence. Já mám ten preset takhle udělaný, že mám 100% wet, 0% dry a early reflections mám někde tady. Už si to zkusím ještě přeloadovat. A tak, jo, měl jsem to tak. S tím, že vlastně tenhle ten reverb je sám o sobě jenom reverb, jo? Když ho tady prostě pustím úplně, tak je to jenom reverb, bez žádného toho drive signálu. A co já dělám je, že vlastně asi ten drive wet dělám tady. Místo toho, abych to dělal v tom pluginu, tak to dělám vlastně v tom mixáku. Dělám to z prostého důvodu, je to přehlednější. Když mám ten reverb zavřený a najedu prostě si na jakýkoliv ten kanál, tak vidím ten reverb, kolik ho tam mám a případně, když ho automatizuju, tak vidím i tu automatizaci, jak se hejbá. Nemusím vůbec do toho pluginu líst. Tohle je moje osobní preference. Pokud si to chcete dělat v tom pluginu, dělejte si to v pluginu. Takže tohle to je ten klasický reverb algoritmický, který známe všichni. Teď samozřejmě můžeme se ptát, jo, hodí se tam ten reverb? Úplně ne. Takže já osobně tady přitom bych spíš chtěl, aby ten hlas byl, aby ten reverb byl kratší, aby ta místnost celá byla kratší, což je tady krásně znázorněný. Zase jako to ImageLine má ve zvyku, že hodně věcí dělá takhle pěkně vizuálních. Tak tady máme velikost té místnosti, toho prostoru, ve kterém vlastně ten reverb modelem a difuzi. Jo, čím menší ta difuze bude, tím rychleji se ten reverb jakoby bude odrážet, doznívat a tady nám hraje k tomu něco, já jsem si říkal, že tady je něco špatně. Tak a decay time tady je prostě dílka toho reverbu.
teď přesně přichází to, jakože, dobrý, reverb tam mám. Není moc velký, je tak akorát. Early Reflections můžete všimnout. Je takový, víc dál začíná ten reverb. Jo, tady zase je ten začátek toho reverbu víc znát. Nicméně, já s tímhletím nejsem spokojený. Mně se obecně jakoby reverb moc na vokálech nelíbí, pokud chci, aby ty vokály fakt byly jako středem pozornosti, což je tady. Reverb, jak už jsem říkal na začátku, má tu skvělou funkci, že ten zvuk jako kdyby trochu rozmaže. Trošičku ho vlastně tak nějak namaže jako do celého toho prostoru a on ten zvuk potom je tak nějak všude. To znamená, že reverb je skvělej na to udělat hloubku, ale na vokály bych ho nepoužíval zas až tak moc, nebo tak, aby byl takhle znát. Protože nám vytvoří vlastně dojem toho, že ten hlas, který my chceme poslouchat, je někde v prostoru. A rázem vlastně, jak jsem říkal, je to takový jako rozmazaný a nejsme schopní přesně úplně to uchopit, není to až tak moc zajímavý. Je dobrý třeba používat reverb jako nástroj, ku příkladu k vyplnění různých mezer. Tady máme takovouhle mezírku a jak jsem říkal, tady to můžeme automatizovat, ten dry and wet, takže můžeme si třeba představit použití reverbu na vokál takhle. Jak by to znělo v celku? Pochopitelně ne až zas tak brutálně, ale vesměs bychom to možná mohli i zkusit. Myslím si, že by to mohlo znít fajn. Takže tak, tak. A... příkladu, tady spíš zase by se hodilo trošičku něco jiného. Tady v tomhle případě bych si vzal vlastně tohleto do audio editoru. Tady bych si vzal tohleto do audio editoru, tohle bych si ctrl delete. Tak, ctrl A, vybereme všechno, dáme ctrl R pro reverb. Tady je convolution reverb, což je, není algoritmický reverb, je to trošičku jiný typ reverbu, k němu se dostanu taky. Nicméně je to reverb, takhle dáme. Tak, teď si můžeme všimnout, že se nám tady vytvořil reverb. Pardon. A já si teď vezmu tohle, zase ctrl delete, alt, šipka doleva, tím to vlastně obrátím a vytáhnu si sem tenhle ten novej sample. Pak si shift kolečko, tady posunu ten track, udělám tohle, autoname, tohle to si všechno grupnem pod to, ať to máme, tohle ne, tak, tohle to si všechno grupnem k tomu, ať to máme přehledný, tohle to bych trochu stišil, protože přeci jenom je to jenom efekt. A tady si to vlastně takhle přiblížíme. A máme tady vlastně takový backwards reverb trick. Tohle to znají. A je to špatně naladěný. A kolik to máme zvedlý tady? O 300 cents. Takže jdem sem. Máme 300 cents. You're gonna fall in me twice now, baby.
třeba tak. Tohle to je taková jedna z možností. Zkoušíme varianty. Já bych tam třeba tady to, neznám tady ten backwards. Je to hezký efekt, ale třeba k tomuhle tomu styl hudby se mu to úplně nehodí. Každopádně prozatím to tam nechám. Je to taková jedna možnost, jak třeba použít reverb kreativně. To, co ale spíš mi vyhovuje, použít na vokály tak, aby jsme jim dodali hloubku. A v podstatě takovej jako kdyby feeling toho, že tam nějaký reverb je nějaký dozvuk, tak právě mnohem radši používám delay. Protože delay je za mě mnohem lepší na vokály, protože když ho použijeme jenom trošku v nějaký takové dvojce opakovačce, jo, tak si myslím, že tomu dodá mnohem lepší barvu a lepší, větší šťávu. Není to tak jakoby rozmazaný jako tím reverbem, ale tím, že tam ta opakovačka a některé ty slova se nám tam začnou prolínat, tak je to pro to ucho mnohem zajímavější. A tady máme ve Fruity Delay 3 spousty možností na to, jak ten delay zase jakoby vymodelovat. Velice šikovný je třeba ovládat tady ten wet control, ten input control, protože input a wet output jsou dva různý parametry. Tímhle tím vlastně dáváme, co jde do toho delay. Jo? Takže my můžeme mít celý ten vokál. A jenom na to poslední slovo vytáhneme ten input, čímž pádem do toho delay pošleme jenom to jedno slovo a pak ten input zase stlumíme. To je skvělý na automatizování, protože pak vlastně uděláte delay jenom na to poslední jedno slovo. Rozumíte tomu, prostě když to naautomatizuju, když bych to naautomatizoval, tak vlastně můžu poslat do toho delay jenom nějakou část toho vokálu a nemusím vlastně delayovat to celý, protože pak, když opravdu chcete delay jenom na jedno slovo a budete automatizovat tady ten output, tak vlastně ten delay vám zdelayuje už i to, co tam je předtím a tím pádem, když potom zesílíte ten output, tak v tom delay uslyšíte nejenom to poslední slovo, ale ještě nějaký slova zpřed tím. Může to být desired effect, nemusí, jak se to řekne, já už zapomínám mluvit česky, to je strašný. Nicméně, v tuhle chvíli my nebudeme automatizovat v tom reverbu nic moc, my budeme přidávat jenom ten reverb to taste tak, aby vlastně udělal tu hloubku. Na to si myslím, že se bude hodit teda spíš asi čtyřkovej. Rychlost je skvělá, jenom feedback level nemusí být tolik znát. Tady máme možnosti nějaký ještě, jak ten delay udělat. Vzhledem k tomu, že chceme, aby ten delay byl vlastně slyšet a znát i pokud ten zvuk bude hrát mono, to znamená třeba z telefonu nebo z nějakého mono repráčku, chcete, aby tam byla ta hloubka znát i v tom mono, tak samozřejmě volíme mono. Pokud chceme docílit naopak víc širokého efektu nebo máme ten mix nějakým způsobem hodně busy a potřebujeme ty elementy, co jsou v mono, oddělit od toho, co je ve stereo, a v tom mono nechat vyloženě čistý zvuk a ten efekt jenom na stranách, pak bychom volili stereo a tady si děláme offset, což zní potom takhle. Jo, ale v tuhletu chvíli, pokud budete mít prostě nějaký mono repráček, ten delay vlastně v podstatě moc jakoby neustane, nebo já si možná ani nejsem jistý, jestli to je. Ale
Jo, jasně, on se vlastně spožďuje tam, jo, takhle, to, takže stereo je vlastně, že se spožďuje ta levá s pravou, nicméně je to vlastně jako panning, takže on vám to vlastně napanuje, ten delay. To znamená, že ho nestratíte v monu a můžete ho mít velice široký. Tohle zrovna asi pro tenhle typ úplně jakoby nebudu potřebovat, protože do toho side kanálu my budeme dávat mnohem jakoby důležitější věci, jiné věci. Tady opravdu chci, aby ten vokál byl prostě mono, aby byl soustředěný v té jedné monolinii, takže budeme si hrát s outputem, level a důležitým parametrem tady je filtr. Filtr je skvělý, protože vlastně nám odfiltruje ten feedback, ty opakující se slova, jak my potřebujeme. Low pass, high pass, band pass, anebo vypnout. Pokud dáme low pass, tak vlastně cutoffem vlastně tady vidíme, že to můžeme low passnout třeba na 2,5 kHz, nebo na 2,3, kolem 2,5, takhle. Nějakou rezonanci trošku, to si můžete představit jako klasický filtr. V podstatě to, co děláme teď, je, že tam bereme, že takhle říkáme tomu delay, aby vlastně každý to další jedno echo takhle víc a víc a víc low passnul s nějakou teda nějakým resolution. Takže vlastně každý to echo, každý další echo bude trošku víc a víc low passovaný. A bude se tak jako kdyby vytrácet. Tak, to je jenom pro vizualizaci, tohle zase odstraním. Tak, tak, a je to. A teď si můžete všimnout, že ano, je to takový ještě nedodělaný, nicméně můžete si všimnout, že najednou ten, a to ještě trošičku zesílím, ten hlas najednou začal mít mnohem větší hloubku, i když ten delay je mono a vlastně je to jenom delay, je to jenom opakující se. Tohle to, tady bych si potom hrál víc s tím timem, že třeba ho dám. Nebo ho dá na trojku. Takhle si myslím, že jsem úplně spokojený. Ten hlas má teďka mnohem větší hloubku, je takový víc prostorovej a přitom stále mono a pěkně nám to doplňuje ten zbytek toho mixu, což je úplně, úplně pecka. Možná je na mě ještě moc na hlas, takže bych ho trošku stáhnul a trošku ještě víc loupásil, možná ubral to rezonanci, aby nám tam ten rezonanční pík nedělal až tak moc. A to echo se tam jenom tak lehce ozývá a už teď je slyšet, že prostě to má tam mnohem, mnohem větší hloubku. Tak, to, kde my budeme chtít určitě používat reverb, bude tady 100%. A tady. Možná si myslím, že bychom mohli tímhle začít, protože to máme takový jako pad, který nám hraje v pozadí.
A to přesně je věc, kterou my potřebujeme vlastně rozestřít trošičku v tom monu, a aby ten zvuk nebyl až tak ostrý a tak znát a byl spíš jako prostorový a právě nám vytvářel tu ambiance, tu plochu. Tak, zelená a jdeme na to. Přidáme reverb 2, takhle krásně ho tady mám připravený a začneme ho přidávat. Je tam. Tohle až dost bych řekl. A proč jsem pořád v monu? Říkal mi, tady něco nesedí. Tak. Tohleto je jako dost reverbu. Jo, v podstatě od 50% veš, co použijete reverb, tak, nebo delay, to je jedno, tak vlastně uslyšíme víc toho reverbu, než toho dry signálu. Jo, tady slyšíme tng, přesně to začne, přesně ten zvuk skončí a tak dále. Když to otočíme úplně doprava, tak vlastně smažeme ten dry signal a uslyšíme jenom ten reverb. Což by mohl být třeba cool efekt, já bych v tomhletom případě volil něco kolem těch 60%, tak jsme tam měli. Ještě tady je velice důležitý knob, stereo separace. Pokud máme tu separaci takhle, tak vlastně je to, co jde dovnitř, to jde i ven. Jak moc stereo je ten signál, co jde dovnitř, tak moc stereo vlastně se na to nabalí ten reverb. Pokud jdeme víc doprava, tak vlastně uděláme ten reverb jenom v monu, jenom ve prostřed, jenom v tom monosignálu, vlastně v sides, v tom stereo nebude hrát vůbec. Což je v podstatě skvělej reverb třeba na vokály, pokud chcete udělat vokály, který jako se nerozlezou úplně všude. Je to takový jako plate reverb, který je trošku kratší a udělá nám takovou tu místnost, ten feeling té místnosti, ale vlastně tak nám to ten zvuk úplně jako nerozháže do toho stereo, jo? Protože potřebujeme třeba, aby ten, jo, jak říkám, jo, třeba to budete míchat s tím, že se to bude poslouchat i na monoreproduktorech, bude to nějaká prostě živá muzika nebo něco jako tohleto, kde potřebujete, aby ten reverb byl slyšet převážně v monu, nikoli ve stereo, protože nás ve stereo jakoby nezajímá. Tak to by bylo tohleto použití. Převážně si myslím, že asi na vokály se tohle bude používat nejvíc. Určitě jsou scénáře, kde budete chtít reverb použít na ten vokál. Nicméně tady mi to nechcem. A naopak, když to otočíte úplně doleva, tak ten reverb vlastně vytvoříte jenom na těch stranách a v tom sideu vlastně ho nevytvoříte vůbec. Což je super pro nás, pokud chceme tohleto použít na ten pad, na tu kytaru. Protože my chceme, aby vlastně ten pad vytvořil tu ambiance, to kolem, to stereo. A zároveň byl i trochu slyšet v tom monu, protože přeci jenom patří to k tomu zbytku, k tomu celku. A chceme, aby to bylo vlastně jakoby za tím vším posazený, ten pad, za všema těma zvukama. Už děláme nějakou tu šířku, jo? Jako jsem ukazoval na té kostce. Takže tím, že vlastně dáme přes 50% toho reverbu na ten zvuk, tak potlumíme dost ten mid signál a začne nám hrát vlastně víc to stereo. Čímž z toho padu uděláme opravdový pad, pěkně ho tím pádem posadíme i dozadu za to všechno a on nám tam bude dělat krásně tu ambience. Takže se vším. Jsem s tím úplně spokojený. Teďka to, co bych udělal tady na ty roads, je, že bych vlastně přidal taky reverb
Ale přidal bych ho jenom trochu. Znamená, je to přeci jenom ta, jak jsme říkali, ta nosná melodie, ta důležitá, kde potřebujeme, aby ten reverb zase úplně nedal ten nástroj až do pozadí, ale potřebujeme ho přeci jenom trošičku posunout za ten zpěv, aby nebyl tak ostrý, ale zároveň ho nechceme úplně vlastně jakoby zase rozlézt všude kolem, takže ten separation bych dal doprostřed, aby ten nejvíc slyšitelný reverb na těch stranách a v tom stereo byl vlastně od té kytary. Tohle to dáme do prostřed, tak aby vlastně to, co jde dovnitř, tak jde ven. Tím pádem ty roads už jsou nějakým způsobem trochu stereo, myslím. Jo. Ne? Nejsou stereo, paráda, tak to je super. To znamená, že si na nich budeme moct ukázat ještě další věc. Nicméně. Tohle to je strašně dlouhý reverb, protože jak jsem říkal, chceme vlastně vytvořit tam iluzi toho, že ty roads jsou lehce posazeny za tím vokálem, ale nevpíjí se do toho pozadí, protože to pozadí je jedna vrstva, pak je vrstva ten druhý nástroj a to, co je nejblíž k vám, je ten zpěv. Takže to, co uděláme, to, co jsem tady udělal, je, že jsem zmenšil vlastně tu místnost, do který dáme ty roads. Dále snížíme ten decay time někam třeba na půl vteřiny. Po 0,8 dejme tomu. A to, co ještě bych udělal tady u té kytary, u toho padu, je možná, že bych ty early reflections dal trošku níž, aby ten reverb začal potišejíc a tím pádem dal větší důraz na to, že to vlastně jakoby v pozadí. Tenhle ten reverb naopak je mnohem blíž k nám, začne blíž, to znamená, máme pocit z toho nástroje, že jakoby je blíž v menší nějaký svojí místnosti, nezapadá tak až úplně, nebo nesplývá až tak úplně s tím pozadím, nerozleze se nám, je furt konkrétní, ale není tak suchej. Co se mi teďka v tuhle chvíli zdá, že možná ten delay na tom vokálu není až zase tak moc znát, jak bych já chtěl. Takže ho trošičku odkatuju víc, kam o 1000 Hz vejš, aby měli i ty vysoké frekvence možnost víc prolézt, tak aby v tom opakujícím se delay tím pádem. Pak trošičku stáhnu ten output, aby nebyl tak nahlas. A tady bychom možná i mohli zkusit to baby, baby. Baby, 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 jo, tady bychom možná mohli i naautomatizovat ten delay, jak jsem říkal, s tím inputem, aby jsme si toho ukázali dneska víc. Takhle přesně to chcem, ale stáhneme ten input a vlastně ho naautomatizujeme. Tak, kde máme tu automatizaci? Mix level. Tady tě máme. Takže tak, tohle sem. A jedem. Takhle jenom to baby tam dáme a tady ho zase usekneme, aby nic dalšího už se nám do toho reverbu nedostalo. A to, co bych možná ještě doporučoval, je
tady ten delay vlastně taky naautomatizovat a ve chvíli, kdy tam budeme mít ten... Já se omlouvám, ale to morče je strašně hloupý. Ona doteď nepochopilo, že to má prostě olizovat. A ne kousat to pítko, to je jedno. Tak, naautomatizujeme si tady tu hlasitost toho prvního díle, tak aby se nám neplet vlastně s tím původním. To znamená, že pokud podržíte shift a kliknete pravým, tak se vám vytvoří přesně na té lajně další bot a nemusíte ho tady potom takhle chytat a vracet zpátky, kde byl. Tak, tím pádem vlastně uděláme opačnej tvar. Co bychom udělali nahoře. Tak, akorát to bylo tahle ta value, takže si to sem takhle vložím chytře a je to. Teďka jsme si vlastně... A možná bych to udělal až sem, protože to echo nám bude chvíli hrát, že jo. Tak, aby se nám to s tím nepletlo. A vlastně až tady zase na té další části začne hrát ten původní reverb. A je ho tam samozřejmě logicky moc, takže output trošku dolů, feedback taky možná dolů. A tady bychom mohli zkusit high pass, proč ne, takže někde na 700 Hz. Ještě klidně možná Tak, další věc budou, poslední věc budou bicí. Řekli byste si zřejmě jako dávat reverb na bicí, to je blbost. No, je a není. Pokud chceme docílit toho, aby jsme si mysleli, že ty bicí jsou opravdu, že jsou nahrávaný někde a vyloženě to má být taková ten underground rock style nahrávka, kde chceme, aby ty bicí byly opravdu jako kdyby zasazeny v nějaké místnosti, tak to přesně můžeme udělat reverbem. A tady je na to i takovej preset drum room, kde zase já si stáhnu ten dry a budu ho přidávat tady. Nicméně tohle to je malá místnost, 0,6 sekund, trošku toho wet, je tady nějaký bass multiplier. Není to až zase tak ukrojené na těch basech, to znamená, že i ten kopák bude na sobě mít trošku reverb. Tím pádem to celý budeme mít jako pocit, že ty bicí jsou někde v místnosti. Rozhodně tohle to není dobrý udělat až moc. Takže půjdeme fakt po malých procentech. A teď zase, jo, soustředíme se na to, co chcem s tím reverbem, kam ho umístit. Já bych v tuhle chvíli zase volil tu středovou variantu s tím, že to, co jde dovnitř, jde ven, protože ty bicí si potom můžete třeba různě rozpanovat doleva, doprava. A k tomu se tak ještě dostanem. Řekl bych, že v příštím videu asi, protože dneska to vypadá tak, že bychom mohli dodělat ten reverb delay a příště bychom se podívali na nějaký stereo image. Já si myslím, že tohle je super. Další věc, kterou určitě bychom mohli udělat, jsou třeba hi-haty. Už trošičku přece jenom na nich máme ten room reverb, tak aby jsme měli pocit, že ty bicí jsou někde v tom. Nicméně třeba ve spoustě stylech je dobrý
když ta hi-hatka je jakoby znát, ale tím, jak je to ostrý zvuk s hlasitým transientem, tak třeba nechceme úplně vždycky, aby ta hi-hata tak moc vlastně byla středem pozornosti, protože dost často se stává, mně se to stávalo hodně, že prostě všechny ty crashe a rajdy a všechny ty činely prostě jako in general jsou hrozně nahlas, hrozně jakoby cinkají, řvou, pištěj a není to úplně... Není to úplně cool, protože pak to přezve všechno ostatní, je tam strašně moc vejšek a ačkoliv se snažíme, aby ten zvuk byl vyvážený, tak potom vlastně stáhnete ty hi-haty a oni přestanou být slyšet, tak je vytáhnete a jsou slyšet moc. A přesně pro tohleto se nám hodí krásně reverb. My na ně dáme úplně jako extrémně heavy room reverb delay, reverb. A uděláme to tak, že si trošičku ho tady otevřeme ještě víc na těch vejškách, naopak ho katneme na spotkách, protože nepotřebujeme žádný spotky. Ten early reflections budou hodně vepředu, wet taky nahodně a vlastně si všimněte, jak se ten zvuk té hetky změní, když to dám na 0 anebo na 100%. Jo, ta hitka je jenom úplně někde prostě pryč. Je ta hitka mnohem jemnější, je mnohem měkčí ten zvuk. A krásně nám drží ten rytmus a přitom tam je. Můžeme samozřejmě experimentovat s dílkou toho reverbu, ale bych ho nechal úplně klidně takhle fakt na málo. 0,1, maximálně 0,2 sekundy úplně stačí v pohodě. Udělají tu práci úplně v klidu. To stejný můžeme samozřejmě použít třeba. Na ty crashe, protože crashe obvykle bývají taky dost ostrý zvuky. Myslím, že by možná i mohlo být vlastně všechno, to, co budeme dneska dělat na těch jakože reverb delay. Myslím si, že to takhle zní fajn, ještě možná na splash bychom mohli. Tady bychom mohli taky ještě vložit ten stejný reverb. To good. Takhle bych řekl, že je to super. Já jsem ještě říkal, že se podíváme na ten convolution reverb. Možná už jste to tady viděli. Ukážu to možná asi na vokálu. Tady to bude nejvíc takový očividný. Možná jste viděli už někdy tenhle ten plugin. Jmenuje se Convolver. A to, co vlastně dělá... je to, že vy do něj nahrajete takovýhle impulse response. Dáte do něj takhle nějaký sample a vlastně každý sample, teď myslím tím vyloženě ten sample, ten bod, ze kterého je poskládaná ta waveform, jako vidíme třeba tady, tak každý ten bod vlastně trigne
tenhle ten impulse response a tím se vlastně vymodeluje jako kdyby reálný reverb. Jo? Vy můžete přijít do nějaké místnosti, nahrajete si tlesknutí, teďka já to vlastně můžem zkusit. Proč ne? Dáme nahrát. Ale já nevím, jestli... Jo, ono mi sem nepůjde ten input, takže... Input 1. OK. Pneme monitoring. Tak. Já si tohleto zase vypnu. A v tuhle chvíli tady to odstraníme. File. Delete. Kde je delete? Edit. Delete. Proč to nefungovalo? Delete. Jsem dával delete. To nevadí. Fade out. Tohle to je v podstatě Edison. Jo, a teďka co tady máme? Máme tady ten reverb vlastně přímo téhle místnosti. A teďka, když vypneme tenhle ten reverb s tím delayem a pustíme si jenom ten vokál a budeme na něj postupně přidávat ten, tenhle, tuhle tu místnost. Chick get to me once now, baby, but I'll never let you win again. You're fooling me. A teď to, co jsme udělali, je vlastně to, že tady ten reverb z té místnosti, kterou tady mám, jsme použili na ten vokál. To znamená, že v podstatě bychom to mohli nazvat tak, že jak kdyby ta zpěvačka zpívala přímo tady v té místnosti, přímo tady v tom pokoji. Protože jsme vytvořili vlastně díky tomu konvolveru tuhletu přesnou místnost, kterou mám tady a přemístili jsme ji do toho DAVčka. To je jedna z mála možností, jak můžete použít convolution reverb. Další veliká zbraň konvolveru je k příkladu, já si myslím, že to je, já s ním stále nepracuju teda, load sample, Fruity Convolver, data, envelopes, map, samples. Aha, tady to není, ale někde to... Jo, tady je to v browseru. Kde pak to máme? Packs? Ne, flex to nebude. Tohle taky ne, legacy taky ne, loops ne, risers, sfx, shapes. Chvilku mi to potrvá, ale najdu to. I'll share data. Impulses, paráda, tady. Tak, tady máme různý, jo, různý koridory. Jo, tady jsou dokonce i různý 20 feet, 50 feet, 80 feet. Vlastně to natáčeli, ten zvuk zřejmě to vypadá jako z jiný dálky, to znamená, že tady můžete vybrat, jak moc daleko chcete, aby od vás ten zvuk, na který to budete používat, byl, což je úplně mega cool. Ale jsou tady i samozřejmě další, jo, třeba FX. Tohle to si myslím, že bylo hodně zajímavý. A tohle to, když použijeme na ten vokál. V tuhle chvíli asi nepoužitelný, ale pokud zapojíte svoje kreativní centrum a zkusíte tohle použít třeba na jiný zvuk, tak si myslím, že to bude úplně top. Tady jsou takové, že zároveň tady máme třeba kabinety, jo? To je další věc. Tady máte vlastně impulse response nějakého kabinetu kytarového. A když do tohohle teďka dáte kytarový zvuk a dáte na max. Ale
chick gets a me once now, baby. Tady nemáme kytarový zvuk teda, ale když bych, let's say, jsem dal tadyhle F5, blablabla. Flex. Aby to bylo opravdu slyšet a uděláme tady klenotu dlouhou. Proč ten flex nehraje? A protože není v solu. Dáme sem kytary, dáme sem tady Ace Nylon třeba. Tak. A dáme na to Convolver. A dáme na to kabinet Model K. Tímhletím vlastně simulujeme ten kabinet toho komba. Znamená, pokud chcete, aby ta kytara zněla tak, jakože hraje z komba, tak si se můžete dát tady ten impulse response, který je strašně krátký, ale je v něm v podstatě ta informace o tom, jak zní ten kabinet, a jelikož, jak už jsem říkal, každý ten sample trigne vlastně tady ten response, tak nám vytvoří vlastně dojem toho, že ta kytara hraje z reálného komba. Případně. Dál, co tady můžeme... To je strašný. Dál, co tady můžeme zkusit s tím vokálem, co vám tady můžu ukázat, je třeba... Spring Reverb. Tady máte takovýhle impulse response. Když tohle použijete na vokál, edit, nemáme normalize tools. No. Normalize. All that you get to me once now, baby. But I'll never let you win again. Dokonalý. Říkám vám, že Fruity Convolver je podle mě strašně moc podceňovaný. Jo? Pak tady máme další, samozřejmě mnohem víc dalších parametrů. All that you get to... Ten Convolver můžeme posílat sami do sebe, to znamená, že se tam vytvoří takový feedback loop. Můžeme ho stretchovat. Pak je tady equalizer, když přepneme sem, tak tady máme equalizer, kde si můžeme normálně jako nakreslit equalizer toho výstupu. Takhle je to bez něj a takhle s ním. Endless possibilities. Jednak samozřejmě na tady máme nějaký underground. A pak tady máte samozřejmě stereo separation, input a output. Tenhle ten plugin je opravdu hodně, hodně dobrý. A nemusíte s ním dělat vyloženě jenom reverb, můžete prostě jenom udělat zajímavou texturu toho zvuku, jo? Jak jste slyšeli, tady byly některé impulzy, které neudělali úplně ani jako echo, nebo ani jako delay, ale spíš jenom charakter toho zvuku, pokud je to fakt hodně krátký sample, jako byly třeba ty kabinety. Takže jednak je tady strašně moc impulse response, se kterým asi můžete hrát, používat jako modelovaný reverb na už hotový zvuky, nebo si můžete, jako jsem dělal já, nahrát svoje vlastní zvuky, svoje vlastní místnosti, případně nějaký úplně weird samply,
kdy prostě si tam nahrajete nějaký bubnování na stůl a potom to použijete jako impuls response na nějaký zvuk a vytvoříte s tím úplně něco nesmyslného. Ale to už je spíš jako sound design odvětví, což jako jsem v téhletý sérii úplně nesoustředíme. Každopádně jsem vám chtěl aspoň trošičku připlížit a ukázat možnosti convolution reverbu. Já ho zase odstraním. Vrátím nám zpátky tady ty naše reverb a delay. A teď si můžeme poslechnout, jak jsme zase pokročili z té úplný nuly, kdy jsme to měli totálně nezmixovaný. I když to poslouchám furt dokola tu smyčku, tak se mi to snad líbí čím dál tím víc. Nicméně tady máme zase nějaký progres, já se budu snažit zase natočit nějaký další video příště, trošičku si ten zvuk ještě rozšíříme a uděláme mu mnohem lepší stereo image, prostě ho trošičku zase vylepšíme ten mix a rozšíříme a uděláme mu ještě jakoby aby nás ten zvuk prostě objímal, takovou úplně velikost, jak kdybych to řekl. V češtině prostě nenacházím občas pro tyhle ty výrazy slova. Každopádně děkuju vám moc, mějte se krásně a já se zase pokusím ozvat co nejdříve s nějakým dalším videem. Takže čau.